Kde jsem? Musím ho najít. Pozor! Jak se takový rozmazlenec dostal až sem? Vyrobil jsem raketu. Směr kočičí ráj. Levituje. Dovede nás k němu jedině meditace. Pasince, pasince! Moje bibílko. Proč vlastně hledáš kočičí ráj? Nechci být stejný jako táta. Pořád jenom jí a spí. Tohle bude moc nebezpečné, dobrodružství. To je zima. Teploučko. Čurám. Marvin. Sam. Kočka není tak, kočky nelétají. Připravte se. Tvůj otec je super kočka. Na velké dobrodružství. Když nenajdeš domov ve svém srdci, nenajdeš ho nikde. Jdeme na to! Příběh koček v kinech od 16. srpna 2018.